Takže čau čau lidi, dovolte bych vás přivítal u nového videa ze hry SnowRunner. A dneska jenom bude takový krátký video. Chtěl jsem se s váma podělit o to, že jsem si koupil tohodle Chevroleta Apache. Byl za stovku. Nevidím důvod, proč to nekoupit. Stovka, nekouřím, pro někoho krabička cigaret. Já si koupím tohle. Na začátku bych vás chtěl poprosit o to, abyste mi prominuli, že jsem pomotal minulý dvě videa. Jedno se mi špatně vyrenderovalo a druhý jsem nahrál pod špatným názvem. Už jsem to opravil, omlouvám se, moje chyba, beru to na sebe, taky kdo jiný, že jo. A chtěl bych vás poprosit o like a o sub na tenhle kanál a teď se jdeme podívat na upgrade našeho auta. Teď jsem ho koupil, nic jsem na to nekoukal, doufám, že toho budeme mít co nejvíc. Tady máme, koukám, nějaký motory, které jsou zadarmo, ale nás peníze netrápí. Takže to koupíme. Koupíme to nejlepší a máme jenom základní. Koupíme řetězy. Určitě koupíme autonomní, protože kdybychom se někde převrátili. Tato zahrádka vypadá jakože hustě, ale. Tak, co to má? Oprava součástky 150, náhradní kola 4, palivová nádrž 120. Koupíme tohle. A koupíme vysoký čelní šnorchl. Teď se podíváme, co máme tady. Koupíme tyhle ty zástěrky krásný. Dál, co tady máme? Klaxony nechcem. Dáme tohle, to je hezký ty světla. Přední nárazník zkosený. Lovec. Dáme tohle. To je hezký. A kola můžeme jenom tyhle. Vizuál. Jo, to je k tomu autu. Tak to si dáme. A figurky. Jezevčík. Kupujeme si jezevčíka. Jo, kupujeme si tohle. A terénní klub. Tak, a jdeme vyzkoušet auto. Zkusíme ho na Imandře. A zkusíme s ním dojet aspoň tady k tomu Voronovi, kterýho tady máme furt zaparkovanýho. Nemám dotočený video ještě s tím, že jsem ho odvez. Jo, ono to svítí takhle hezky. S tím, že jsem ten náklad ještě neodvez, protože jsem to nedotočil. Už jsem pak musel do práce. Ale dotočím to, co nevidět. Tak a vyzkoušíme, jak jezdí náš nový Apache. Jinak Apache vím, že jsou vrtulníky v Americe. Bojový. Tak uvidíme. Čekejte, přetočíme si to na den. Víme, že to hezky svítí a má to hezký zvuk. Takový bublavej. Naše šestikolka, úplně suprová. A uvidíme, jestli se to jako tady budou umět poradit s tímhle tím, no. Dáme lehký převod. Jo, tak to jede. To je jak tank. Ale my si dáme větší. Dáme si automat. Mi se líbí, jak to bublá to auto. To je radost pro uši. No ale v tuhle chvíli vlastně máme plnou garáž aut. Takže my už se ani jakoby s ničím jiným vrátit nemůžem. Až tam dovezem s Voronem náklad, tak jsme vlastně skončili. Oh, s místem, jakoby v garáži, myslím, že jsme skončili, jo. Nemyslím nic jiného, že jsme skončili. Každopádně mně se to auto líbí. To je vlajka. Já si myslím, že to je vlajka Kuby. Nejsem si jistý. Musel bych se podívat. Nejsem úplně všeználek zeměpisu. Ale myslím si, že by to mohla být vlajka Kuby. No, SK.
Taky to drandíme. Tak. Jako, je to scout, není to nic na náklady. Že by to tahalo někde něco. Takže si myslím, že jako asi dobrý auto. Není tam teda moc co vylepšovat na něj. Nevypadá ošklivě. A tady na Imandře teda má každý auto problém, jako jo, to. Co jsem tak tady už odehrál na Imandře, tak vím, že to není úplně legrace. Dotankujeme toho Vorona a zkusíme to schválně ještě někde v Americe, jak to tam pojede v terénu, protože tady ten sníh to není nic úplně na přesvědčování, že by to bylo dobrý nebo špatný auto. No, ale jako nechce se mu tady moc, no. V tom sněhu. Ale to už dojedem ten kousíček, že jo. Zkusíme to ještě pak v tom bahně. Tady jako jede. Ne, že by to byla Formule 1, ale jede. Tak dáme automat. Ať to sviští na golfišti. Tak a z kopečka už by to mohlo jet, ne, trošku. Ono to je totiž možná tím nárazníkem, jasně. My máme ne, tak to nebude nárazníkem. Tak co nás tady brzdí? Co nás jakoby brzdí, mně přijde. A to je asi ten sníh a široký pneu, no. No, tady to jede. Hezky, hezky to jede. Krása pohledět. Má to ten krásný podvozek, když jste viděli. Ty kola, jak se hezky přizpůsobujou. Jo, se vyklápěj. To je super. Scout jak vyšitej. No a zase sníh a nic. No, tady máme náš náklad, který ještě jako nikdo neodvez. Nikam nám ani neutek. A my ho dovezem. V příštím videu určitě, jo. Nebo nevím, který bude příští, co bude vycházet na YouTube, ale brzo určitě. Tak, pomůžem si. Tak tam jsme trošku rychlejc. Tak. Tady ten stromeček. Co? Přejedem to. Jo, přejedem jak nic. Tady jsme se zasekli. Tak. Tak tohle dotankujem. Takhle. Ne, co jsem to provedl? Tak. Dotankováno. Vrátíme se zpátky. A zkusíme pneu. Dáme do bahna. Offroadové, do bahna. Dáme tyhle. Univerzál. Ne, dáme tyhle drapáky. Auto si vezmeme. A kde ho zkusíme? Zkusíme ho... Jo, zkusíme ho tady. Na ruský mapě. V Tajmiru, tady už jsme dlouho nebyli. Podíváme se, co to umí. Tak. Chvíčka, než se to načte. Tak, máme tady něco v garáži.
Tak, máme tady našeho Apache. A zkusíme, co to udělá tady. Tak, a jdem. Tady by to mohlo být lepší než na tom sněhu. Tak ukáž, co to umí v bahnu. Tak. Tady to je dobrý. Tady zahneme doleva. A jsem zvědavej, jak to pojede. No, hrabe to, ale takhle. Tyjo. Tak to jede hodně plynule. No jo, tak to je dobrý. Tak to je krása. Takže takhle vypadá náš nový Apache. Auto, který koupíte za kilčo. A jako ze srandy ho doporučuju, asi to bude dobrý třeba scout, v tom sněhu nic moc teda, tam budou lepší asi jiný auta, ale proč ne? Tohle to bude asi pro dnešní video všechno, já s ním tady nebudu dělat žádný velký obstrukce, tady jsme jako už asi projeli všechno, možná nám tady chybí někde nějaký vylepšení, který bychom si mohli najít. Ale to vůbec nevím, kde bychom hledali. Takže tak. Takže tohle je pro dnešní video všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr anebo koment. A já se na vás budu těšit do dalšího videa, kde už snad si myslím, že by další video mohlo být, že dotáhneme náš náklad. Takže se mějte hezky a ahoj.